Ahoj děti, podíváme se na stranu 43, je nadepsaná osová souměrnost. Na úvodním žlutém rámečku vidím nějaké základní informace, které si představíme tady na té animaci. Takže osová souměrnost. Osa souměrnosti rovinného útvaru rozděluje tento útvar na dvě zrcadlově stejné části. Útvar, obdélník, který je rozdělen osou souměrnosti na dvě zrcadlově stejné části. Dva útvary jsou osově souměrné, když se po překlopení podle osy zcela překryjí, jako v tomto případě. Čtverec se zcela překryl. Tady pozor, překlopíme, nepřekryli se, takže to není osově souměrné. Podíváme se tady na ten domeček, překlopíme ho a přesně se překryje. Čili tento domeček je osově souměrný. Takže základní informace o osové souměrnosti máme a podíváme se do prvního cvičení. Přečteme si zadání. Rozhodněte, zda jsou obrázky osově souměrné. Tak tady je obdélník. Tady je druhý, který by měl být nebo není osově souměrný, podle čeho? Podle této osy. Mělo by dojít k překlopení. Takže já, když bych to chtěl překlopit, ohnout ten papír podél té osy souměrnosti, tak bych dostal spíš na druhé straně obdélník, který by byl takhle obtištěn a ne tam, jak je. Takže tady ne. Tohle se nejedná o osu souměrnosti nebo osovou souměrnost. Tak, tady ten čtverec je osově souměrný. Já si myslím, že ano, protože když to překlopím, tak se na sebe, tak se překryjí. Obtisknou se na sebe. Tady to vypadá u toho C, že by mohlo, ale pozor, tady vzdálenost od osy souměrnosti je jiná než tato. Čili já, kdybych to přehnul přes ten papír a obtisknul, tak se mi to obtiskne někam sem. Takže tento útvar osově souměrný není. No a tady tohle je stejně vzdálené, tohle také, tohle vypadá také tady. Tak, řešení. Svítíme zeleně, takže dokážeme už nyní odhadnout a i posoudit, zda jsou dané útvary osově souměrné.